Zažil jsi pocit, že se necítíš dobře, že nedokážeš myslet na pozitivní věci. Jdeš po ulici a přemýšlíš, že to auto pojede a srazí tě. Jdeš do metra a vidíš přijíždět vlak a přemýšlíš, že tam do toho skočíš. Prostě přemýšlíš o katastrofách, které se ti můžou stát, nebo které můžeš ty udělat někomu jinému. Je to prostě věc, která je hodně obtížná vysvětlovat. Pochopí to jenom ten, kdo to zažívá. Třeba to seš ty. A je strašně důležitý, aby si pochopil, že tohleto je nemoc, která se musí léčit. A je strašně důležitý, aby si šel k doktorovi a řekl, že máš problém. Jo. Já vám budu vyprávět můj příběh, který jsem se rozhodla zveřejnit. Není to pro mě úplně nejjednodušší věc, protože přece jenom je to taková delikátní situace z mýho života. Ale rozhodla jsem se to udělat kvůli tomu, že vím, že to je strašně důležitý roznést takovou osvětu do světa, protože vím, že ten YouTube je strašně mocný. Strašně miliony lidí tady je na tom YouTube a samozřejmě nebude rozumět mýmu jazyku, ale pokusím se tam dát titulky. A chci říct, že jsem jenom pouze pacient a nejsem žádný doktor, profesionál, takže všechno, co řeknu, prosím, je jenom z mojí zkušenosti. Vím, že pro někoho to bude možná vypadat, možná znít divně. Toto téma nebude pro každýho, protože každý nemá depresi a panický záchvat, tady je panic attack a depression. Je strašně, strašně důležitý si uvědomit, že člověk má problém. To je jako číslo jedna. A za druhý si to uvědomit tak, aby ten člověk šel někam a požádal si o pomoc. Prostě já to chci udělat na několik dílů. Jestli se mi to podaří, že udělá to tak, že jak to vlastně nějaký počátky a pak pokračovat dál. Jak to vlastně u mě probíhalo. Třeba někdo se ve mně uvidí a říká si, ty jo, tak to možná jsem já, to možná opravdu mám problém. A u mě to trvalo strašně dlouho. Teď si vím, že mě je 31. A já jsem vlastně jakoby začátky měla od dětství, takže ono možná, že to je z toho dětství. Možná postupně jsem zažívala věci, které zrovna není jakoby prostě věci, které nebyly zrovna pozitivní. Takže to je další věc, která mě určitě do toho dohnala jakoby k těm myšlenkám. Potkala jsem samozřejmě i lidi, kteří nebyli úplně nejpřátelštější. A takže to byla další věc. No a ke konci vlastně, co jsem v Anglii, tak zase nemám moc přátel, protože prostě tady moc Čechů není. My bydlíme v malém městě, takže tady to moc Čechů není, ale teda máme tady přátelé, zase na který se můžeme spolehnout, takže nezáleží na počtu, ale záleží na kvalitě. A to je moje heslo, to si pamatuj, protože nikdy nezáleželo na počtu kamarádů. A jestli to zjistíš, jestli to zjistíš ve 20, v 35, ve 40, ale hlavně, že to zjistíš. Tak prostě je to hrozně důležitý, že opravdu mít vedle sebe podporu člověka, ať je to tvůj kamarád, kamarádka, příbuznej, prostě máma, táta, brácha, ségra, kdokoliv, kdo je vedle tebe a ví o tom, že máš nějaký problém, tak tě podporovat. Prostě se třeba obejmout, říct ti, jo, já budu s tebou.
protože já tu podporu mám a je to strašně, ale strašně důležitý. Já bez té podpory nevím, co bych dělala. Takže to je můj manžel. A musím říct, že teda je to jednička. Samozřejmě bych to přála každému, kdo má tady s tím problém. To jsou takový ty zkráceně počátky, já to potom dám do dalšího videa. Ale co tak řeknu, jak se vlastně projevuje ta deprese, nebo jak se projevuje ten panický záchvat, nebo panický atak. Tak, panik atak. Tak tam se vlastně nejdřív začnu tou depresí. Tam je to tak, že ono to možná, u mě to teda probíhalo tak, že to je jakoby z dlouhodobějšího hlediska. Ono se to jakoby stupňovalo. Protože jsem neměla jakoby základ ten rodiny, tak jakoby tam trošku to nebylo úplně ono. A další věc, mě se to hlavně spustilo po porodu, kdy vlastně jsem měla posttraumatický stres. Po 14 dnech jsem řekla manželovi, já už dál nemůžu. Prostě ty myšlenky byly tak neskutečně, jakoby tak až živý, že prostě já jsem se toho tak strašně bála. Já se toho bojím pořád a to si myslím, že tady ty lidi už to budou mít prostě do konce života, ten strach. Ale tam jde o to, že se s tím naučit žít, naučit se s tím žít, myslím tím způsobem, prostě naučit se sám sebe poznat. Ono strašně důležitý, aby si jakoby ty myšlenky prostě neustále si říkal, nebo neustále se myslel na pozitivní věci. Já myslím, že to je strašně těžký. Ale jakoby, když začneš brát potom nějaký, samozřejmě když půjdeš doktorovi, tak on si tě než zjistí, co, jaký jsou ty stavy a tak. No a potom ti dá prášky antidepresiva. No a oni strašně, jakoby ti, už jenom to, že máš nějakou, zaprvé máš to pojmenovaný, za druhý máš prostě lék, který ti může pomoct, tak už jenom to tě, si myslím, uklidní. Ne, samozřejmě není to tak, že jo, jsem zdravý. Třeba ty prášky, co jsem měla já po porodu, tak ty byly na několik měsíců, já jsem je brala teda až rok. Takže opravdu, no a bohužel, teďko je to prostě, beru je už 2 měsíce zase znova zpátky, se mi to vrátilo. Takže proto nikdy ani jakoby nejsem na tom Instagramu, tak pořád ani ty videa nedělám tak pořád, protože zaprvé já jsem toho měla hrozně moc, jak s prací, tak prostě tak. No, takže jsem i s tou teda s tou holkou, co mám jako s tou dcerkou. Takže to prostě není úplně časově, jako je to, bylo to časově náročné. No takže ta deprese, jak jsem řekla na začátku videa, tak prostě černý myšlenky. A po těch 14 dní po porodu jsem šla za doktorem, že už to prostě nezvládám. A to je prostě tak, že už seš na dně, že už nevíš co za sebou hlavně, jo. Že jsem měla i těžký porod. Prostě jsem se u toho doktora rozbrečela. Klepala jsem se ruce a zajímavé je v tom, že jsem se mu nemohla podívat do očí. Já jsem prostě těm lidem ani manželovi, já prostě jsem měla tak jsem se bála, tak jsem se opravdu bála, že to bylo jakoby nepředstavitelné, že nemohla jsem se podívat těm do očí. Já jsem už měla myšlenky, já už jsem měla prostě představy, já už prostě to. No a on viděl ten doktor, jak mi jako je. Já jsem byla zaprvé vystresovaná, zaprvé jsem se byla rozklepala, prostě brečela se, já jsem byla hotová. No takže mi dal peroxetin. Nejdřív si myslím, že měla 10 mg, pak jsem teda měla 20 mg. A když jsem končila, tak jsem měla 10 mg, protože je strašně důležitý zaprvé nevynechávat, sami vynechávat tu medicínu, ty prášky. Protože to je právě největší debilita, když to tak řeknu, co ten člověk může udělat. Za prvé, když ten člověk to vynechá bez lékařského dohledu, tak si prostě nejvíc sám ublíží, protože ty abstinenční jakoby fouzovka příznaky jsou u někoho daleko horší, než samotný snad ten problém. Takže já jsem to musela brát, některé teda léky ne, ale některé ty určitě, co jsem teda brala já, tak ty se musely postupně snižovat, až teda jsem to mohla odebrat. Ale samozřejmě návratnost není nikdy zaručena, že? Jenže já jsem měla stres, takže se mi to prostě hodně vrátilo zpátky, si myslím já. Takže tak, no. A u toho panického záchvatu, tak tam to funguje trochu jinak. To se mi stalo zrovna v práci. Jo, je to tak. Je to, myslím, já to tomu směju, ale prostě teďko, že jo.
ale v té chvíli to bylo nepředstavitelné. To prostě to, já jsem nevěděla, co mi je. Já jsem totiž nejdřív, mě bylo už jako odpoledne špatně, nebo jakoby divně. Pak jsem teda šla do práce, já jsem totiž hlavně ten den, já jsem měla noční. A já jsem ten den prostě neodpočívala. Nevyspala jsem se. Já prostě vždycky jsem potřebovala před tou prací se vyspat. Aspoň hodinku před tou prací ještě. Než samozřejmě ráno po práci, že jo. Ale ještě před tou prací. A já jsem nespala. Tak jsem byla s tou holkou, že jsem něco... Byli jsme venku a to. No a bylo mi divně. No a potom v práci asi já začínala jsem od 6, tak kolem 10. hodiny jsem vstála. Já jsem dělala teda v pekárně. Jsem stála u pultu a najednou z ničeho nic. To prostě to je jak nárazovka. No mi to teda jakoby předtím už nebylo, jak říkám, dobře. Jsem cítila, já jsem si myslela, že by bylo velký horko. Říkám, ty jsi nějaký úpal nebo co, úžak nebo co to je. Vůbec se nevěděla, co to je. No a potom jsem teda jako stála, ale najednou jsem přemýšlela, že jako manžel s dítětem, že vlastně ten je tak šikovný, ten manžel. Že vlastně se o tu holku postará sama, že já tady vlastně být nemusím. Tak neskutečně takový, ale tak, že člověk si myslí, že prostě za 3 vteřiny prostě je po něm, jo. Taková jako, a ty začalo strašně ale bušit srdce. To si myslíš prostě, že ti vyletí z těla, to srdce. Úplně prostě začalo to hrozně bušit. Teď se nevěděla, co se děje, že jo, teď jako po... A teď jsem se potom otočila, to trvalo, já nevím, jak dlouho to trvalo, pár minut, jo. Ale neskutečný. Tak jsem se otočila. No pár minut, možná 3 minuty, já nevím, jo. 2-3 minuty. Tak jsem se otočila, zastředila jsem se na jeden bod. Prostě někde něco. A už mi bylo jakoby líp. A stejně jsem se byla, jakoby furt se mi bylo divně. Říkám, co to bylo, teď jsem se jako, teď jsem úplně jako zaražená. Říkám, že jdu na záchod. A teď jsem šla teda na záchod, pak jsem teda šla za vedoucím, že jdu domů. Teď jsem nevěděla, jestli to vydržím, protože mě furt bušilo to srdce. Volala jsem samozřejmě manželovi, co se děje. A on mi říkal, že zkušenosti. Že už takhle z jeho okolí to někdo měl. A že opravdu, jakože to je možný, že mám ten panický záchvat. A on říkal, že to prostě na to lidi neumírají. Tam jde o to, že ten člověk jakoby ve stresu a je to hrozně nepříjemný. Tak jsem teda byla venku, protože jsem nevěděla, co to je. Furt to je jako, a teď se mi to řekl, ale furt to nebylo od doktora, že jo. Tak jsem si objednala taxik, protože samozřejmě v 10 hodin tam nic nejezdí, jo. Tam nám žádný autobus. Tak jsem teda šla. Čekala jsem na ten taxik, šla jsem ven na vzduch hned. Teď jsem jakoby se snažila chodit a rozdechávat to. A furt jako to, já jsem si říkala, ty, já mám zradši sanitku, prostě já už jsem hotová, jo. Teď jsem dělala furt, co to je, já jsem si říkala, co nemám infarkt, nebo prostě takhle, jo, že člověk, ale jako jsem si zase říkala, nebolí mě ruka, jo, nebo něco jako, jo, prostě jenom to srdce prostě buší jako blázen, jo. To člověk je ještě víc nervózní, teď se víš, ještě zmatkuje, takže to je ještě horší, že jo. Tak jako vždycky mi manžel říkal, hlavně klid, dejchej prostě, v pohodě, jo, a tohleto. Tak jsem šla druhý den doktorovi a opravdu mi řekli na pohotovosti, že to je teda ten panický atak a dali mi na to prášky. S tím, že se mi to stalo teda jedno. A po měsíci jsem to znovu opakovala. A pak jsem to znovu opakovala. A jsem to, asi 3-4 dny po vkuse. Tak jsem šla doktorovi, že už to není jako v pořádku, že mi to nepříjemný a že tohoto. A oni mi říkali, že mám 2 měsíce brát v kuse a 3x denně. Propranolol jsem teda brala na tohleto. Já ho mám teda pořád ještě doma, kdyby náhodou, ale oni mi právě říkali, že po týdnu jsem šla znovu doktorovi a mi říkala, nemám to brát každý den, jenom když budu potřebovat. A teď jsem zase byla nervózní z toho, že když ho nebudu mít, tak zase se mi to stane. Takže člověk je zase ve stresu a člověk prostě stresuje. Takže strašně důležitý je to, že prostě jakoby mě to teda chvilku trvalo, než si člověk zvykne. Dneska teda pravda je, jsem si ho vzala jednu tabletku. Ale že ho tam vlastně tam je napsaný, že tam můžu brát až 3x denně. Takže je strašně důležitý se prostě snažit sama sebe poznat. Nebo sám sebe poznat. A prostě se snažit uklidňovat. A můžu vám říct, můžu ti říct, že strašně zajímavý je to, nebo mě teda co pomáhá. Já jsem se dočetla i někde na internetu, tam bylo právě psané jako o tom, co člověk má dělat, když se to stane. A já jsem třeba v práci, když jsem ještě byla, už já jsem dala výpověď teda, protože už jsem to jako opravdu nezvládala, jako s dítětem a noční prostě někdy 12, jo, to prostě nešlo spát.
Takže co jsem dělala, je dýchání. Prostě dýchat, naučit se dýchat. A tam jakoby mě třeba pomáhalo, mě osobně pomáhalo, jenom nosem. Prostě když se vám něco takového stane a začne takový už náběh, už prostě člověk, když už to má po několikrát, tak už prostě ví, že se cítí tak divně a je to tohoto. A potom je nejlepší, teda pokud možno, nesedět, neležet. Prostě něco dělat. Prostě já nevím, třeba nějakou práci třeba zametat, jo, já nevím. Prostě nebo skládat prádlo. Nebo prostě, tak ne třeba domácí práce, já nevím, třeba když máte rádi šachy, nebo tak něco spíš takového, co dělá rámus, jo. Aby se prostě neslyšeli to srdce, protože já vím, že prostě když člověk to jakoby slyší, tak je a strašně se pozoruje, jako kolikrát to bouchalo, tak kolikrát to bušilo, takže prostě to není úplně nejlepší. Takže moje vlastně zkušenost je taková, že dechat nosem a dlouze a pomalu. Snažit se prostě uklidnit. Snažit se uklidnit, ono to odejde. A neříkat si, to nic není. Ono to něco je. Ale prostě uklidnit se. Říct, to bude OK. To bude dobrý. Srdíčko se potřebuje uklidnit. To bude za chvilku. Přijde moje přítelkyně, nebo přijde někdo známej. Budeme si povídat, nebo bude nějaká sranda, nebo tak. Ale co ještě musím upozornit, je to, že třeba pár lidí, a to si nemyslím, že jenom pár, ale pár možná tisíce, na antidepresiva chlasta. Já vím, ano, teď mi budete opanat, ale to nic není, mně je dobře. Ale není to dobře. A zase, v mojí vlastní zkušenosti to sice není, protože já na antidepresiva nepiju. Ani na ten propranol, co jsem brala na ten to, protože si myslím, že prostě to není nejlepší nápad. Třeba neudělám to špatně. Neudělá ti to špatně teďko. Neudělá ti to špatně ani po druhý, ani po třetí, ani po desátý. Ale po 20. už to je špatně. A bude ti tak zle, že v životě už třeba do toho nepůjdeš, ale v životě třeba, ale třeba taky jo. Tak si řekneš, ale to je dobrý, to já nezvládnu a to. Prostě nevím, no, ale moje máma, musím přiznat, ano, ano, bere. Bere antidepresiva a do toho pije. A můžu vám říct, nebo můžu ti říct, že prostě to člověka změní. Změní to, protože prostě ty léky jsou od toho, aby ten člověk se z toho dostal. A ten alkohol snižuje tu účinnost. Tam nejde ani o to, že možná ty dostanete z toho ještě ke všemu ty samozřejmě ty problémy, že jo, navíc. Ale to je vlastně jako droga, že jo. Že ten kombinuje léky s alkoholem, to prostě není dobře. Jo, tak třeba ano, když si dá člověk, já nevím, malý pivo, tak možná to nic neudělá. Ale taky jsem četla na internetu, že od někoho jako názor, myslím, ne, že bych si to vymýšlela. Ale tam byl třeba kluk, který řekl, něco třeba sklenička piva. Prostě udělalo mi to hrozně zlé. A někdo vypije třeba, nevím, 2 litry a nic mu to neudělá. Ale dobře, ale proč to nic neudělá, tak proč to riskovat, že jo? Tak člověk chce se vyléčit, má prostě problém. Tak prostě bojuju, že jo, tak bojuju a řeknu si jo, tak prostě já se toho chci zbavit. Já chci normálně žít, já chci se smát, já chci chodit na procházky, já chci nakupovat, já chci prostě dýchat čerstvý vzduch, já chci být tady se všema, já chci mít děti, já chci mít manželku, já chci mít manžela, já chci mít všechno, co člověk má mít. Tak proč to nemá mít? Protože prostě to nejde. Ale ono to takový ošemetný, já vím. To je jako s kouřením a tak dále. Ale to jsou další závislosti, no. To už je takový závislost, to už... Já vím, ono to je... Zase se nám stalo teďko v okolí, že taky pár lidí v okolí má prostě problém s tím alkoholem a je to strašný ďábel. To prostě to je... To je hrozný vidět toho člověka, jak se strašně ubíjí, jak se zabíjí. Já vím, že to v Čechách je strašně populární. Tady kdo nechlastá, jo. Ale tady prostě já vidím ty lidi, kteří chlastají a vypadají hrozně, jako jsou nateklí, protože berou třeba i nějaký prášky do toho, že jo.
jsou nateklí a třeba náš kamarád skončil jako z práce, myslím, kolega. Jeden taky skončil prostě v nemocnici, protože prostě hrozně pil. Teď zrovna jedna kamarádka mi říkala, že její známá, která teda známá, spolubydlící, tak se stalo to, že bylo jí asi kolem 30, přes 30, 32, 35 nebo tak nějak. No se prostě uchlastala, že jo. Prostě neměla teda děti, měla přítele, kteří taky měli svou Itálii teda, ale se uchlastala. Takže mě to hrozně jako líto, jo, že tady těch lidí, kteří prostě ten problém mají. A je to těžký, jo, se z toho dostat. A tam je potom se to prostě přiznat. To je prostě to číslo jedna. Tam je potřeba si přiznat. Jo, já mám problém. Jenže ty lidi prostě některý nechtějí. Oni si myslí, že problém nemají. Oni si myslí, že já si dám pivo, no a co? Ne, to je snad normální, ne? To tady dělá každý. No není to normální. Každý den vypít 6-7 piv. Není to normální. Není normální strávit půl života v hospodě. Není to normální. Takže opravdu, to vám povím potom v příštím díle, jak to probíhalo teda ještě u mě, jakoby to, až jsem se dopracovala vlastně k tomuhle. Abyste viděli, co a jak. Ale strašně ti držím palce všem lidem, který potřebují pomoc. Protože to je strašně důležitý, aby se našel tu sílu a odvahu říct, mám problém. Prosím tě, zamysli se a řekni si, třeba to půjde. Já ti děkuju za sledování, děkuju všem vám za sledování, děkuju všem vám, co jste mě poslouchali. Jenom chci říct, že určitě se dá, jakmile začne léčba, se dá s tím žít. Tam jde o to, že opravdu, aby se to dostalo do té fáze, kde bude ukončena třeba ta léčba. Já vím, že některý teda lidi ty antidepresa berou doživotně. Ale to neznamená, aby se člověk střílel, že jo? Aby člověk skákal od mostu a tak dále. Prostě myslet pozitivně. To je strašně důležitý. A vynechávat, prostě vyhýbat se místům, který tě vedou k těm negativním myšlenkám. Prostě, když tě ty manžel mlátí, tak asi to nebude dobrá cesta. Když chodíš tamhle, já nevím, hrát antumaty, to taky asi není dobrá cesta. Prostě, když jenom ležíš a jenom přemýšlíš, co bude, to taky není dobrá cesta. Prostě najdi si koníčka. Nikam zajdi, nebo s přátelama, neříkám do hospody. Ale třeba na nějaký, já nevím, co tě baví. Třeba si začni na kolečkový brusle hrát, nebo cokoliv. Prostě cokoliv tě pobaví, nebo čtíš si knížky, co když máš rád, časáky třeba, nebo tohleto. Mě to vždycky uklidňovalo teda mobil, já vím, že to není zrovna další závislost. Ale mě to pomáhalo, no, to se přiznám. Já se jakoby čtu ty seznamy, že jo, tohle to prostě ty stránky. Učím se informace, to je jakoby další taková. Já mám místo knížky mobil, no. Ale tak prostě tam se najít něco, co vás baví. Mě třeba baví natáčet videa, mě třeba baví fotit, mě třeba baví chodit s holkou ven, když mám teda, že jo, dceru. Mě třeba baví s manželem a s dcerkou jezdit na výlety. Prostě cokoliv, a nebo malovat, když mám čas. Prostě vezmu štětec a maluju. Nebo jdu prostě ven na čerstvý vzduch a je fajn. Člověk se tak jako provětrá, člověk potřebuje ten čerstvý vzduch. Hlavně já vím, že je důležitý. Tohleto téma je takový ošemetný. Ono totiž plno lidí trpí s depresí, ale moc lidí o tom nemluví. Takže proto vám tady natáčím tohle video, že jsem chtěla takovou prolomit takovou bránu. Já vím, že tam teda nějaký videa samozřejmě jsou. Ale přece jenom takhle veřejně se svěřovat se svým trápením je určitě jak má důležitý pro mě, ale důležitý i pro vás, pro tebe. Nechci kázat,
nechci kázat ti, co máš dělat. Je to jenom na tobě, co uděláš. A říkala jsem si jednu věc, kdyby jeden jediný člověk viděl tohle video a ten člověk se rozhodl, já půjdu doktorovi a bude se léčit, tak to je úspěch. To je prostě úžasný. A já jsem strašně, nebo já budu strašně vděčná, když něco takového bude. A budu mu přát to nejlepší, protože to je ten život je jenom jeden, život je krátký. Ono to uteče jako voda. A z mladého člověka je starý. A člověk si říká, že určitě je potřeba v tom životě něco zažít, že? Moc vám přeju, abyste se usmívali, měli dobrou náladu, objímali ty milovaný lidi, aby objímali ty milovaný lidi vás, tebe. A ano, měli se rádi a tak dále, ale důležitý je, aby jsme byli zdraví. To je to nejdůležitější. Doufám, že ti to něco dalo. Doufám, že vám to něco dalo. A mějte se krásně při dalším díle.